Trávit jarní prázdniny na horách je pro mnoho rodin tradicí. Za sněhem se vydali mnozí i letos do jižních Čech. Ubytovací kapacity na Lipensku momentálně nejsou zcela zaplněné. Podíl na to má chřipková epidemie i teplá zima. Vzhledem k tomu, že zima je nepříznivá k lyžování, tak musím říct, že ještě lidé, kteří by se chtěli ubytovat, tak v prvních dvou únorových týdnech mají možnost. Ta kapacita se pohybuje od 80 do 90% je naplněna, ale zbývají ještě volná místa, což jak v minulých sezónách nebývalo. V té druhé polovině pak to ubytování už se bude hledat hůř. Ski areál udržuje v provozu maximum sjezdovek a výuka lyžařské školy jede naplno. Ve Skarau Lipno nyní lyžujeme na 8 kilometrech sjezdovek a jakmile nám to počasí dovolí, tak určitě budeme opět zasněžovat daná místa nebo nové sjezdovky, které máme v plánu. Některé předpovědi nám ukazují, že bychom mohli příštím týdnu v noci, ale uvidíme, letošní počasí je skutečně jako věštění z křišťálové koule. V tomto týdnu se tady uskuteční i snowboard crossový kemp pod záštitou Evy Samkové, který tradičně láká ty nejmladší adepty jízdy na prkně, kteří mají šanci potrénovat pod nanejvýš odborným dohledem kvalitních trenérů. Klub pod kinem hostil první z cyklu přednášek, které pořádá Městská knihovna. Letos já jsem nesmírně ráda, že můžu pozvat našeho hosta, magistra Martina Nechvíleho, právě s cyklem těchto přednášek. Jedná se o cesty po archeologických památkách Českokrumlovska, takže se máme na co těšit. Já jsem ráda, že to je téma, které táhne, které si myslím, že u nás bude lidi zajímat, takže jsem ráda, že jsme se domluvili na tomto cyklu. Oblast Boletická láká turisty zachovalou přírodou. Zaujala také aktéra přednášek původní profesí archeologa právě z tohoto hlediska. Celé Boleticko si myslím, že je taková jako spící pana v tomhle i poznání historie, protože třeba co se týká archeologických výzkumů, tak ty tam probíhaly hodně ve 30. letech, ale v současnosti velmi sporadicky. Je to uzavřené území, nicméně i ta historie, která je spojená vlastně se založením Zlatokorunského kláštera a s jeho aktivitou kolonizační je nesmírně zajímavá i v rámci České republiky. Je to mimořádné území. Smyslem těch povídání je vzbudit v lidech lásku k tomu území, protože si myslím, že si to zaslouží a třeba ten kostel svatého Mikuláše je takovým mementem. Je to jedna z nejstarších, nebo možná úplně nejstarší sakrální architektura na jihu Čech, minimálně na Českokrumlovsku, ale ten její osud je opravdu pohnutý a myslím si, že a doufám, že budoucnost bude světlejší než ta minulost. Románský kostel svatého Mikuláše leží uprostřed hřbitova na vyvýšenině s názvem Olymp. Kdysi okolo něj existovala vesnice. Mě osobně jako archeologa by lákalo tam udělat výzkum v okolí toho kostela. Tam se kopalo v rámci rekonstrukce, dělal se výzkum v interiéru. Ty výsledky jsou docela zásadní z hlediska poznání stavební historie, ale byly tam nalezeny i lidské ostatky, takže nějaké důležité osoby, fundátoři, případně kněží tam byli pohřbení, ale ty výsledky ještě nejsou k dispozici publikované. Ale to okolí si myslím bude nesmírně zajímavé, protože tam lze očekávat do budoucna, bude-li se výzkum provádět třeba nějaké středověké sídlo, protože v době založení toho kostela někdy koncem 12. století to bylo centrem celého újezda. Královského újezda, čili území královského území a lze tam očekávat i sídlo nějakého správce, kterému se říkal Vilikus, pravděpodobně možná i kamenné sídlo s hospodářským zázemím, takže uvidíme do budoucna. Dalším archeologicky lákavým místem je vrch Raciberg, který byl osídlený už v pravěku. Je to kopec, který je opevněn. My nevíme přesně, z kterého období to opevnění je, protože je problém ho datovat. Nicméně bylo osídleno už v době bronzové, potom v době železné a pak na přelomu raného vrcholného středověku. Potom pravděpodobně ve chvíli, kdy to území obdrželi cisterciáci ze Zlaté koruny, tak to místo bylo opuštěno. Další povídání o archeologických památkách Boleticka se uskuteční na začátku března a na začátku dubna.
Lipensko ožije i letos masopustními průvody a veselicemi. Masopustní tradici se tady docela daří. Pokud budete o jednom z prázdninových víkendů v okolí Jihočeského moře, určitě si nenechte tuhle podívanou ujít. Ostatně, když se budete v sobotu blížit k jezeru od Českého Krumlova, Kaplice nebo od Volar, určitě vás zastaví masky, které budou vyžadovat příspěvek do masopustní kasy při průjezdu obcí, kde právě vládne masopust. 8. února to bude už od brzkého rána v Loučovicích a o něco později se bude žádat o povolení koledovat v Lipně nad Vltavou. O týden později vyrazí Růžičková koleda mládenců z Černé v Pošumaví. Vážená paní starostko, vinčuji vám naši kamarádi. Pěkné pozdravení. A ptají se, zda můžeme do vaší obce vstoupiti a na jeden nebo na dva. Spíše na ty tři sudy piva vykoledovati. Poslední velký masopustní průvod se letos uskuteční 22. února v Horní Plané. Tady obcí prochází několik desítek masek a tradici tady drží opravdu poctivě. Letos oslaví 25 let novodobého masopustu, který i tentokrát zakončí střílením medvěda a večerní maškarní tancovačkou. Společný tříletý česko-rakouský projekt Památky žijí završila Jihočeská centrála cestovního ruchu koncem loňského roku. Na Vysočině se do projektu zapojilo 29 památkových objektů a městských památkových rezervací. V Rakousku jich bylo 21. My jsme v rámci toho projektu měli 42 památek tady z Jihočeského kraje a mám radost, že naprostá většina z nich hlásí nárůst návštěvnosti. Cílem naším je roztahnout cestovní ruch do celého území a to právě i díky těmhletěm menším památkám. Více návštěvníků hlásí například komplex klášterních budov v historickém centru Českého Krumlova. Založen byl v polovině 14. století Rožmberky a od té doby prošel mnoha proměnami. Tou poslední před 5 lety, kdy revitalizaci klášterů podpořila více než 320 miliony korun Evropská unie. Po rekonstrukci měli cílovou hodnotu 40 tisíc lidí návštěvnost ročně a mnozí to překládali, že to je až moc optimistické. A za loňský rok dosáhli kláštery 60 tisíc návštěvníků, z čehož mám velkou radost a v podstatě je to už začátek proti pólu, proti tomu k tému klasickému okruhu a proti zámku, kterému se aspoň trošičku uleví. Na zámek v Českém Krumlově přišlo o 43 tisíc lidí méně. Přesto se loni zamířilo přes 386 tisíc návštěvníků. Na Lipensko se jezdí čím dál častěji také za adrenalinovými zážitky. Jedním z nich je Ice Marathon, který se letos poběží 8. února a odstartuje tradičně z Černé v Pošumaví. Tak my vždycky plánujeme pořádnou zimu a ledovou trasu a pokud počasí a led dovolí, tak samozřejmě maximum závodu povede po ledě a pokud by nebyl led v některých místech stabilní, tak zase vyvedeme závodníky na nějakou část na břeh a zase vrátíme pokud možno co nejdřív na led. Pro vytrvalé zimní běžce je připravena nejen maratonská trať, ale i 22 km dlouhý půlmaraton a 10-kilometrová vzdálenost pro mladé sportovce. Letošní ročník je takový jubilejní, bude 5. a máme nějaké novinky v rukávu a zatím nebudeme prozrazovat. V tuto chvíli evidujeme 85 závodníků, kteří mají plně registrováno, takže věřím, že i to pole bude pestré, protože ještě v den závodu se nám registruje poměrně dost závodníků. Ledovému maratonu holdují nejen Češi, v soutěžním poli je pokaždé mnoho národností. Běžci se míří z Evropy i ze zámoří. Kdo by se chtěl přihlásit do kategorie freestyle, může zdolávat trať s pomocí kola, kajtu, běžek nebo bruslí a pevně věřit v sílu ledu. Stav ledu na jezeře se totiž vzhledem k nestabilnímu počasí stále mění.